chtěl zeptat, to tady u nás akorát, že normálně rozpadný provedení. Zvláštní vakuum. Jo. Stejný typ mašiny, akorát na jiný rozpad. A je to relativně mladá mašina? Tady mají zemínky za ní potom, jo? Tak to opravdu. Další.
trvají celé hodiny. Ještě do toho třetího. Dobrá. Máš vystaveno a má pravý náleží plný vody, tak na to vypadneme. Vraťte ke mně a do kopce. Do půlky pole. Tam? Ty? Jo, jo. Dobrý, dobrý, dobrý. Tak zpátky na konec.